podle toho určíte, jak je ten strom starý, po případě nějaký choroby. Tak práce se dřevem, pokud máte zájem, okamžitě pospěšte ke stánku. Já se tě ještě zeptám, jsou to tvoje první Glow Games, nebo kolikáté je už? Jsou to mé čtvrté Glow Games. Čtvrté Glow Games. A teďka řekni, jak se ti líbí u nás ve Svitavách? No je tady super. No tak super, tak jsme rádi. Strašně díky, Pavle, že to má stánek takhle v těchto místech, říkám to dobře? Tímto směrem? Jo. Tak práce se dřevem, pokud chcete, můžete navštívit. Díky, běž se věnovat svým zákazníkům. Tak já mám tady Jacka Sparrowa. Dobrý den, ahoj. Tak já ještě na civilní si ukažně ruce. Tak podívejte se. Čerstvý ženáč. Pavel vás chce pozvat za zálesáky Svitavy. Tak já bych vás chtěl pozvat pod plachty Černé perly, kde si můžete u strašlivých pirátů vyzkoušet různé disciplíny, jako třeba projít se v obřím kole, vytvořit si obrovské bubliny, projít si blodiště se zasádkem pospátku a mnoho dalších disciplín. Takže sami takový dovednosti, kteří dobrý pirát by měl samozřejmě zvládat. Tak jo, tak děkujem, zálesáci Svitavy, vzadu mají svůj stan, běžte, následujte Čeka, třeba najdete i poklad Černé perly. Tak a já mám tady děvčata z